Aha, čauky, mňauky ľudia. Moje meno je Minecrafťák a dneska to bude No My Life. Narodil som sa v roku 2005 a mám 10 rokov. Narodil som sa v Nitre. Nitre. No. Neviem, presne, odpočívat a přemýšlet. Chápu, ale půjdu za ním. Ona potřebuje víc sebe. Někdy je pro ní těžké určité věci řešit právě sama. Leon? Ano, mluvila jsem s ní, je klidnější, veselější a jí už trochu líp. Potřebovala si jen trochu promluvit se svou tetičkou. Moje rodičovia byli také Ale je problém že... s klukem. Angie s ní už mluvila a už je jí mnohem lépe. Ano, zítra přijdu o něco dřív a zkusím ji u snídani trošičku povzbudit. Takže naschle zítra. Vezla, díky Angie. Naschle. Moc se mi líbí vztah, který má Violeta s Angie. Ale cítím, že pokud bude Angie neustále tady, nikdy to nebudu mít takovou pozici, jakou by si přála. Angie tvou pozici nezamírá. Je pro Violetu jako matka. Víš, já nechci být v budoucnu něco jako maminka, ale pokud u nás bude Angie takhle často, tak cítím, že to nebude možné. No, dám si sprchu. Takýto póz robili. Dobre, takže... Dobre, dneska to bude všetko. Dajte like. Keď sa vám video páčilo, dajte like. Keď sa vám video nepáčilo, tak si naserte. A majte sa fantasticky.